Neuvěřitelný, krásné květiny. Opravdu to hraje s vašimi smysly a mozkem? Vdechne tu vůni a najednou se všechno změní. Tato květina ji vykouzlila úsměve, ale ne z vodu, o kterém si myslíte. Nemluví, ale květina říká všechno. Ta úžasná, smyslná a emocionální vůně? Slyšeli jste někdy o květině, která si hraje se svou sladkostí? Většina lidí tuto květinu vnímá úplně jinak. Vdůli jste, že květy frangipáni ve skutečnosti neprodukují nektar, i když voní šíleně sladce? Úplně žádný nektar. Ale stejně to přitahuje hmyz. Tyto květy nejsou lháři, jsou to chytré představení evoluce, mistři iluze. Zatímco hmyz hledá sladkost, květina je opylena. Tato vůně přitahuje včely a můry sliby a nedává nic jiného než úžas. Úžasné? Teď víte.